Ve dnech 17. a 18. listopadu pořádala základní organizace Českého svazu chovatelů Tachov 1 37. podzimní výstavu králíků, holubů a drůbeže. Výstava je určená pro veřejnost, může sem přijít kdokoliv. Na letošní chovatelské výstavě máme asi 500 kusů zvířat, králíky, drůbež, vodní i hrabavou a holuby. Výstava byla zahájena v pátek 17. listopadu v 8 hodin, kdy se konalo udělování čestných cen. Čestných cen jsme udělili 34 a kritérium takové, že se dává čestná cena asi zhruba na každé 15. zvíře. Udělení čestných cen má na starosti sbor posuzovatelů. Jezdí posuzovatelé zvířat, jsou posuzovatelé jednotlivých odborností a ten posuzuje dle platného katalogu nebo vzorníku jednotlivá zvířata v určitých pozicích a udává jim body nebo zadává jim body, jak odpovídají tomu standardu toho plemene. V pátek přijedou vyškolení posuzovatelé, který hodnotí zvířata, rozdají jim ocenění plus čestní ceny a poháry. A bodují se nejlepší kolekce. Neřeknu vám teď kolik, protože je to podle toho, kolik členů tady vystavovalo, takže každý má jakoby poměrnou část, aby to bylo spravedlivý. Součástí 37. podzimní výstavy je také soutěž jednotlivých základních organizací okresu. Většinou vždycky vyhrává takovská jednička. Přiznám se, že soutěž ještě není udělaná, protože okresní jednatelka, která tedy bude počítat body, tak ještě zatím nedorazila, ta to spočítá. Podzimní výstava se koná již tradičně na závěr chovatelského roku v areálu výstavní haly v Chodské ulici. Letos bylo vystaveno více jak 500 kusů zvířat v 51 plemenech, a to od 52 chovatelů. K vidění bylo 166 králíků, 132 kusů drůbeže a 242 holubů. Jedním z vystavovatelů byl také Zdeněk Krůta. Mám tady český staváky, plchy a český stavák modrý sedlatý a černkoncový. Zdeněk Krůta získal na výstavách již řadu ocenění. Čestnou cenu jsem dostal na republikových výstavách několikrát. Teď už tolik nejezdím, ale jezdil jsem na speciální výstavy a na národní výstavy, jako v Česku, no a dříve jsem vystavoval i v rámci teda Evropy. No. Vzhledem k tomu, že výstava je také prodejní, zajímalo nás, o co je největší zájem. Je to různé. Většinou to bývá nejvíc králíků, protože si lidi chodí letos ještě navíc tím, jak se objevil nový typ moru, tak králíci odcházejí, takže lidé kupují nejvíce králíky. Během výstavy se mohli návštěvníci zastavit také u stolku s tombolou a vyhrát některou z hodnotných cen.